the young Metro, don't trust you, I'm gonna shoot. Beautiful morning, yeah, the sun in my morning bed. Let's go see my end. Baví, baví, baví. Chdepč. Tu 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 tu. Oh, not bad, not bad. Gianluigi. To sedí, kámo, no. To je pohoda. Back to back workout. Back to back UCL. Francie, HU, Griezmann. Ne. Do píči. $144,000. To by šlo. To by šlo, ale. Ty pičo, ale Griezmann je kámo za mega. Grizu je za mega. Prostě za mega, ty vole. Ale jako dobrý. Na 50 kvek Škoda Nogríci bejde. Timo, co jsi mi poslal za hudbu? Na 50 kápek. Tohle na 50 kápek mám pustit? Jakože může být, ale. Vyžilo. Dělejte, tam bude nějaký duplikát, tak nebude. Ono to fakt funguje. Not bad. LOL. Jeezy Lingardinho 100k. What the shit. Můj chat mě teďka právě nenávidí. Je to cinklý, je to podmázlý. LOL. Chata piči. Jsem vůbec nevěděl, kdo tam je z Anglánu. Upřímně, nevěděl jsem. První teda Xbox, jo? Hele, co dáme prvně? Rivals nebo Champs? Asi Rivals, ne? To bude větší trash. Čtvrtý rank. Divizi 3. To jsou balíčky, jo, můj bože. Tak uvidíme, třeba se poštěstí. Mohli bychom nějak potom vylepšit tým na Xboxu. Jako kdybychom z toho dostali Volkout, tak se asi poseru. HU Lavici. Mohli bychom nějak jako průbnout ten tým, no, na Xboxu.
Pack číslo 2. Bez walkoutu, ale s boardem. A ten board je The Fry. The Fry. 84. Není úplně špatný. Jak říkám, Xbox budu udržovat v takové té provozní teplotě. Prostě každý víkend budu chtít tam dát prostě 11 vínů minimálně, aby jsme tam něco měli a aby ten tým furt nějak jako nějakým stylem vypadal. Takže máme na výběr jeden Players Pick, zlatý jumbo balíček hráčů, toto co jsme měli teď, a mega balíček 20 000 k tomu, půjčem z body. No a začínáme Players Pickem, boys. Já se jako poseru, pokud tam vytáhnu nějakého Royce nebo něco podobného. Necháme se překvapit. Proč ne, hej, Templa? OK, Hector, Žiňák. Jo, Pleu beru. To je dobrý sub na Xbox. Tak jo, jdeme na to. Pack číslo 1 z Weekend League. Walkout. Adel Rami. To by šlo, ty vole. To je dobrý. Čet? To je trošku pok jako tohle. On nejde za moc, ale toto nám prostě pomůže. Shit. Back to back walkout. Nah. Ani board. Usman. Ten z těch 82 je jeden z nejlepších, no. Let's go. 3 players píkuj. Prémiový balíček Team of the Week s 3 informama, 100 kápek 70 000 za 2000 bodů Food Champs. Jdeme. Začnul bych zprava doleva. Asi tentokrát. Pojď. Vojta, ty piče, ty by ses nehodil na Xboxu, kámo. Ale jako 87, dobrá. Berem. Zlatá střední cesta. Žiňák, ty kokot. No a pojď. Aspoň toho depa je. Prosím, depaj, Vojta je jako dobrý, ale depaj, come on. Kokot. No tak playa, no. Co se dá dělat? To je dvakrát Žiňák. Čet, kolik z 10 tomuhle player spiku, jako Vojta je dobrý, vole. Vojta je hodně dobrý, ale já ho tam nemám jak dát. Kdybych měl dvě ikony na stoperech, tak možná. Vyzvedneme nejdřív Rivals ještě. Tam je klasický rank 4 v divize 2. Balíček zlatých hráčů. Hezky pěkně. Tak jo, no vezmeme to takhle krásně postupně. Tak jo. Po jeden walkoutík musí být, jako z těchto 4 peků 100% bude walkout. 100%. Musí. Board. Brazil, LO. Není špatný asi Felipe Luis. To můžeme hnedka obratem prodat. Wellback. Ale 12 hadrů. 12 hadříků by šlo. Premium balíček zlatých hráčů, 3 vzácní, 12 zlatých. Let's go. Tentokrát snowboardem, PO, TTM, Pereira. A musí být UCL karta, chat. UCL, cítím UCL nebo ikonu. Mark my words. Jedno z toho to bude. Jedno z toho. Yes. A pojď, něco velkýho. Lingard. S. Po druhé už, ty vole. Po druhé Jeezy Lingard. Já jsem to říkal, chat. UCL nebo Icon. Jeezy. To je 100k, ne? Easy, máme na Volkraje, na Ramose. OK, let's go.
ani volkou ty píčo. Hektor, vole. Fucking Hektor, mate. Asi úplne nebaví, no. Asi úplne neba. Ty bude proste, tam sú dva Nemci, ne? Reus a Hektor. Jakého Nemce ja môžu dostať? Kums Finotto. To sú Quixelové. Hektor asi nemusí byť úplne Quixel, že? 14,5 tisíce. OK. A toto je... něco mezi Quixelem. Fino to bude Quixel, ne? 100 pro. Jo. Tebe nikdo nechce, chlapče. No nic, to bylo osobně asi vše.